Krásný den, milí diváci, pojďte si užít příjemné chvíle při sledování magazínu Regiony. V neděli se jedna ze staroměstských ulic proměnila ve velké parkoviště. Další velkomoravský koncert, který má pomoci s dostavbou zdejšího kostela, vzbudil velkou pozornost. Už po druhé se ve Starém Městě konal takzvaný velkomoravský koncert, a to přímo na pódiu pod dominantou rozestavěného kostela svatého Ducha, tedy přímo v místech, která jsou s Velkou Moravou neoddělitelně spjata. Příhodnější místo koncertu nebylo možné vybrat i proto, že jeho výtěžek bude nasměrován právě do dostavby betonového torza. Zdejší farnost by s pomocí úvěru chtěla chrám dokončit už v roce 2014. Už druhý rok v těchto plánech pomáhá Staré Město i muzikant Jiří Pavlica. Ten také s Hradišťanem program odstartoval. V současné době je zastřešena střecha, je zaizolována, to znamená, do kostela už neteče. Je udělaná hlavní konstrukce lodí kostela jako taková a vlastně v současné době se tam začínají nasazovat skla, které budou tvořit pláž kostela jako takového. Měl by potom dojít v brzké době k zateplení věží kostela a tady té zimní kaple a nějakým způsobem dokončení toho venkovního pláště. Na kostele se tedy v současné době intenzivně pracuje. Na dokončení velkého projektu je ale zapotřebí získat ještě asi 28 milionů korun. S jejich sháněním pomohla farnosti kromě Hradišťanu také Marta Kubišová, která za klavírního doprovodu Petra Maláska zaspívala na velkomoravském koncertu několik nejznámějších písní. Nechyběla ani obligátní modlitba pro Martu. Za bránou tisící, tam zvonková je zem. A lidé zvonkoví, v ní zvoní celý den. Během koncertu se představili také staroměstské děti i mladí verbíři v čele se zkušeným Erikem Feldváblem. Pod večerem pak vtipně a s nadsázkou provázel převor břevnovského kláštera, který uvádí tradiční adventní koncerty. Myslím si, že atmosféra byla naprosto skvělá, protože všichni účastníci cítili, že je to kus jejich života a kus jejich budoucnosti a samozřejmě i minulosti tím, že se staví na těch slavných základech Velké Moravy. Zatím ty dva ročníky, které vlastně už mluvím o tradici, které vznikly, tak přinesly, doufám, pro to Staré Město jenom a jenom dobré. A dnešní atmosféra setkání, ať už s paní Martou Kubišovou nebo s Prokopem Šestřonkem, břevnovským převodem a Hradišťanem samozřejmě a dětma z Dolinečky byla úžasná, tak jako já jsem spokojen. Pokud lidi byli aspoň trošku spokojeni, tak já určitě taky. Nasype ti to pod čelo a hleď, aby si dobře hlídal. Dostavba kostela ale není ani zdaleka tím posledním, co je potřeba řešit. V plánu je samozřejmě i úprava okolí realizací vysněného náměstí. I to se ale už začíná pomalu rýsovat. Prsten právě upustila, do trávy se proníří blahale prsten na chust vyhla. Velký podíl na slováckých slavnostech vína a otevřených památek mají také mikroregiony. Na Dolní Poolšaví například v letošním roce připadl čestný úkol veškeré dění zahájit. I když slavnosti vína a otevřených památek začínají pro většinu lidí až v sobotu ráno průvodem, první zahajovací akce probíhá tradičně už pátek večer. Ani tady samozřejmě nechybí kroje, muzika a tanec. Program, který se uskutečnil ve Slováckém divadle, měl k 10. výročí slavností vína na starosti mikroregion Dolní Poolšaví, kam patří město Kunovice společně s obcemi Drslavice, Popovice, Hradčovice, Podolí a Veletiny. Dříve ty ročníky začínaly tak, že tady byli umělci z Prahy a podobně, tak to začínal slavnostní večer a my jsme říkali, že je strašná škoda, že máme tady u nás na celém Slovácku co nabídnout, co ukázat. A tak jsme se domluvili, že každý rok se představí jeden mikroregion. No a letos máme tu čest představovat mikroregion Dolní Poolšaví. Na začátku programu, který otevíral slavnosti vína, samozřejmě nesměl chybět společný přípitek starostů
starosty města, náměstka hejtmana a Ivo Valenty. Pak už ale divadelní prkna patřila po zbytek večera folkloristům. Novinkou je, že kromě samozřejmě vystoupení souboru bude tady cymbálová muzika Burčáci, která doprovází všechny hody v celém mikroregionu, ale možná i dál. Budou tady ženský sbor z Kunovic, jehož jsem členkou. Budou tady také zástupci chas hodových v těch slavnostních krojích. No a samozřejmě i naše mládí. No a samozřejmě se chceme pochlubit i trošku nebo připomenout jízdu králu, která vstoupila do seznamu UNESCO. Mikroregion Dolní Poolšaví se samozřejmě prezentoval i v sobotním programu, kde nejen, že tvořil součást krojovaného průvodu, ale dokonce měl i své vlastní stanoviště. To se mu letos podařilo získat v parku u obchodní akademie, tedy v klidné části města a přitom v samotném centru dění. Tady se návštěvníci mohli těšit na přehlídku toho nejlepšího, co tento pestrý mikroregion nabízí. Určitě je to pozvánka pro všechny ty, kteří chtějí dobré víno a chtějí dobrou náladu, ale chtějí taky navštívit pracovitý kraj, tak toto je jedna z forem prezentace. Své stanoviště měli v Uherském Hradišti samozřejmě i ostatní mikroregiony. Ve Staré Radnici si tak lidé mohli poslechnout program Staroměstska, v Redutě se prezentoval mikroregion Ostrožsko. A právě tady se třeba sešli starostové z celého Slovácka ke společnému zpívání. Městské divadlo Zlín přichystalo první premiéru nové sezóny. Jedná se o brilantní komedii Petra Zelenky Příběhy obyčejného šílenství. Hra Příběhy obyčejného šílenství vznikla na objednávku Dejvického divadla a v roce 2001 za ní získal její autor dokonce cenu Alfréda Radoka. Po obrovském úspěchu na divadelních prknech vzniklo o 4 roky později také neméně úspěšný celovečerní film, ve kterém stejně jako na jevišti exceloval Ivan Trojan. Odvahu zpracovat známou hru měla ve Zlínském divadle režisérka Hana Mikulášková. Je to opravdu založeno na velice rychlých střizích a nečekaných střizích a velice rychlém přenášení toho příběhu z prostoru do prostoru, z času do času. Skáče se tam hodně a myslím si, že to je princip, který se Petru Zelenkovi velice vydařil, co se týče té divadelní verze. A bohužel právě, že to, co je kouzelné na divadle, jakási hra na film, tak bohužel už pak nefungovala v té filmové verzi, podle mě. Děj hry se točí kolem postavy obyčejně šíleného Petra, který se podivuhodnými prostředky snaží získat lásku. Ve svém zvláštním světě ale není sám. Stejně neobvykle své city projevují i lidé z jeho nejbližšího okolí. To věčné téma hledání lásky je možné jako najít, uchopit se spousty úhlů pohledu, ale právě jít na to přes to obyčejné šílenství, přes to, s čím se setkáváme denně, na ulici, s čím jsme se prali sami, kolikrát jsme se zamilovali, co jsme byli schopni udělat, tak to je prostě to, co je fascinující na té hře. Volba hlavní postavy byla pro Hanu Mikuláškovou jasná. Podle ní je právě Pavel Vacek tím, kdo do podobných postav dozrál. A tomu je Petrovo šílení pro lásku docela blízké. Mně to přijde celkem normální, ale někomu se to může zdát třeba trochu šílený, no. Že? Nebo ne? No, tak řešte vztahy jablečním listím, no. Tak mně to přijde normální, někomu třeba ne, a to je právě ten úhel pohledu, no, který si každý může srovnat tady, když se přijde podívat na příběhy obyčejného šílenství. Nejsnadovnější je, že většinou to svoje šílenství v sobě člověk moc nevidí, většinou ho vidí v těch druhých, no, tak se přijďte podívat, jak je šílený ten Petr, no, který ho tady hraju. Režisérku Hanu Mikuláškovou čekal doslova křest ohněm. Na premiéře totiž seděl i sám autor Petr Zelenka. Já jsem nervózní z každé premiéry, tím spíš, že přijede autor, to samozřejmě jsem, ale zase se na druhou stranu hrozně těším, že ho potkám osobně, protože já si jednak vážím jeho her a myslím si, že tahle hra je kromě toho, že to je jeho prvotina a ještě navíc komedie a ty další texty, které se mi od něj líbí, tak už vlastně vůbec komediemi nejsou, tak já si fakt vážím toho, co tvoří. Petr Zelenka viděl už několik interpretací své hry, tu zlínskou ale rozhodně řadí mezi ty zdařilé, což je pravděpodobně ta nejlepší možná divadelní recenze.
Ostrožský Pulling Club uspořádal o víkendu další ročník populárního psího závodu v tahu břemen, který byl zároveň i oficiálním mistrovstvím České republiky. V soutěži se představilo celkem 32 psů, mezi kterými královali zástupci domácího oddílu. Podstatou pullingu je snaha psa utáhnout co největší břemeno. V ostrožském závodě dostali čtyřnozí siláci za úkol zvládnout trasu dlouhou 8 metrů, a to v časovém limitu 90 sekund. Při závodech bylo patrné, že se mnozí psi na vzájemné souboje s vozíkem těšili. Dneska jsou tady převážně leští malamuti, sibirské husky, máme tady dva staffordy, jednoho pitbula, a to je víceméně tak všechno z těchto psů. V závodě může pán neboli handler svého psa motivovat povzbuzováním, sliby i prosbami. Zakázáno je ale používat jako motivaci nejrůznější pamlsky. Psi jsou rozděleni do několika skupin podle tělesné hmotnosti. Zátěž se zvyšuje tak dlouho, dokud nezůstane v každé kategorii nejsilnější jedinec. Rekordní tah drží v České republice aljašský malamut Bering, který dokázal utáhnout vozík se 4630 kg. Rekordní výsledky jsou v Uherském Ostrohu sice o něco horší, i tak ale zasluhují obdiv. Rekord tady na tomto areálu myslivny je 2400 kg, jinak ostrožského tahu je to 3200. A kolik se dá utáhnout dneska, je absolutně neurčitelné. I na této soutěži byli favoriti celkem jasní. Favoriti jsou jasní, je to jazda z Polska a u psů je to Andy Rudna, Rudy Řehoře z Rudné. Fenka aljašského malamuta, jazda polského majitele Karola Stanislavského, nakonec své ambice potvrdila. Dokázala utáhnout 1323 kg. Mezi psy si z největší zátěží poradil aljašský malamut Distant majitelky Martiny Márové ze Znojma, který zvládl 1738 kg. Tímto výkonem si zajistil titul mistra České republiky. V kategorii Fen si mistrovský titul vybojovala Cindy ze stanice manželů Štěpánových z Valašských Klobouk, kteří startují za domácí Pulling Club Uherský Ostroh. Další mistrovský titul v kategorii psů do 28 kg pro Uherský Ostroh vybojoval sibirský husky Andy, manželů Řehořových z Rudné, když utáhl 908 kg. Tento výkon je 630 násobek jeho vlastní váhy. Domácí pořadatelský oddíl Pulling Club Uherský Ostroh si na mistrovství republiky vybojoval celkem 5 medailí, z toho 2 zlaté, 2 stříbrné a 1 bronzovou. To byla poslední zpráva magazínu Regiony. Děkuji, že jste s námi strávili svůj čas a přeji vám krásný zbytek dne.